Dobrý den. Nejenom do parních letních dnů se hodí znalost toho, jak si připravit domácí vanilkovou zmrzlinu. A právě to si dneska ukážeme. Já tady mám hrnec, mléko a smetanu. Do toho zahřátého mléka se smetanou si dáme rozřízlý vanilkový lusk. Jak pravděpodobně víte, vanilka je druh orchideje a tady ten fermentovaný lusk se takhle rozřízne. Jak semínka, tak tu vanilku vhodíme do toho zahřátého mléka s tou smetanou. A aby se nám ta vanilka dobře vylouhovala, tak je dobré takové 2-3 hodinky nechat v tom teplém mléce s tou smetanou louhovat. Já tady mám zavařen ten základ. Teď už je to zase zahřáté, vroucí. Já tady mám vyšlahané žloutky s trochou cukru, ke kterým přimíchám část toho základu, zhruba tak půlku. Rychle zamíchám a vracím zpátky do hrnce k té smetaně s tím mlékem a s tou vanilkou. A opatrně zahřejeme. Já jsem se od mého učitele cukrařiny naučil metodu, které on říkal na růži, což je takové rozfouknutí na vařečce. My vlastně zahříváme ty vajíčka, aby nám zahustili ten základ na tu zmrzlinu. Stejný postup, jako když připravujeme pravou vanilkovou omáčku. Až bude ten základ správně zahuštěn, tak nám to na té rozfouknuté vařečce ukáže takovou růži. A to je přesně ten okamžik, kdy ten základ té zmrzliny vycedíme. A nám tam zbyde pár kousků té vanilky, možná nějaké už lehce vysražené vajíčko, ale to nevadí, když jich není moc. A takhle připraven základ necháme v lednici vychladnout. Vychlazen základ na zmrzlinu nalijeme do zmrzlinovacího stroje a zhruba takových 40 minut necháme točit a získáme krásnou krémovou zmrzlinu. Když se mi dotočí ta zmrzlina, tak je dobrý přendat ještě do nějaké krabičky nebo dispenzoru a nechat ji v mrazáku zhruba tak 20 minut zatuhnout a potom už ji můžete servírovat. Dají se potom dělat krásné kopečky, jako jsme zvyklí z cukrárny. Před tím servírováním si tu zmrzlinu ještě vyndejte na takových 10-15 minut, ona trošku povolí. Podívejte se na to, to je zmrzlina jak z reklamy. Na zmrzlinu trošku skaramelizovaných oříšků. Tady nějakou tyčinku, ozdobičku a máme hotovo. Já vám moc děkuju za pozornost. Sám bych možná ani nevěřil, jakou krásnou vanilkovou zmrzlinu si vyrobíme. Dejte mi vědět, jak se vám povedla. Dobrou chuť. Líbí se vám tento recept? Na našem YouTube kanálu jich najdete ještě mnohem víc. Klikněte pod videem na tlačítko odebírat.